Tak krásný pondělní večer všem. Rád vás tady vidím, když tady nejsme úplně v početní převaze, nicméně jsme mezi svátkama, takže je to pochopitelný a jsem rád, že jsme se tady aspoň někdo sešel. Poprosím vás, napište mi zase někdo do chatu, jestli mě vidíte, slyšíte, případně jestli vidíte kurzor a můžeme se na to vrhnout. Super, tak děkuji za potvrzení a pojďme na to, aby jsme udělali zase dneska kousek práce. Já jsem vám dneska slíbil, že se podíváme na aktuální pravidla vlastně Funny V2, tak jak já to vlastně obchoduju. Podíváme se na konkrétní příklady na grafech za poslední období. Mám představu, že bychom projeli sledované měnové páry v rámci třeba měsíce prosince, tak abyste viděli úplně to nejaktuálnější období. A řekneme si, jestli jsou to ty obchody, které tam máme, jsou OK nebo no OK obchody. V případě, že se budete chtít na něco zeptat, tak samozřejmě buď klasicky přes mikrofon, tak jak to znáte, anebo mi napište do chatu a já se to pokusím tady sledovat. Tak pojďme na to. Webinář se pokusím dneska nahrát, pokud se mi to podaří a nebude žádný technický zádrhel, tak vám to samozřejmě zase připnu do našich kanálů, které se týkají Funny V2. Tak, pojďme teda na to. Nejdřív teda trošičku si osvěžíme pravidla. Budeme se teda dneska primárně dívat na můj preferovaný timeframe M15. Už jsme si tady několikrát rozebírali, proč M15. Nižší timeframey mají více šumu, vyšší timeframey zase strašně dlouho trvají a já jsem poměrně netrpělivý člověk, takže takovým tím mým zlatým středem je ta M15, jinak samozřejmě funguje to na všech timeframech, ale s tím, že, jak říkám, nižší mají více šumu a ty vyšší zase méně obchodů a trvají to déle, takže každý si to může vyzkoušet tak, jak mu to vyhovuje a hlavně, jaké má časové možnosti v rámci třeba zaměstnání nebo věcí, které dělá. Tak, co se týče pravidel našeho systému, tak pořád se bavíme o tom stejném, je to jenom o těch filtrech. V současné době víte, že používám takový základní filtr, kde máme 3 EMI, je to teda v hodnotě červená EMA 100, žlutá EMA tu máme nastavenou na hodnotu 72 a zelená EMA 50. Vzhledem k tomu, že jsem zvolil také ty barvy, tak já tomu říkám semafor a chceme primárně obchodovat do směru tohoto správně poskládaného semaforu úplně stejně, jako máme na křižovatce. To znamená, pokud nám svítí zelená, dole uprostřed oranžová a nahoře máme červenou, tak obchodujeme dolů. Pokud to máme přesně obráceně, to znamená zelená by byla takhle nahoře, oranžová vždycky musí být teda ve středu a červená dole, tak obchodujeme do longu. Vyhledáváme naše FG zóny, které máme vlastně definovány fraktálem, to znamená, máme tady zapnuté té fraktálové značky a hledáme vlastně fraktálový swing v rámci toho semaforu. Optimálně chceme být pod tím celým semaforem, to znamená, nechceme to například brát takto hluboko pod semaforem, chceme být pod a hledáme vlastně naše oblíbené pravidlo 1-2, to znamená, máme tady gapovou svíčku s gapem a od ní maximálně 2 svíčky k fraktálu. Tady vidíte, že máme jedničku, jenom jednu svíčku, to znamená, je to jednička, uděláme z ní FG zónu, která má délku maximálně 30, nebo respektive já používám 30, můžete jít třeba i více, chcete si to otestovat, ale já prostě s oblibou používám těch 30, protože mi to vychází nejlépe v rámci intradaye, který já dělám a máme vlastně zónu vytvořenou z této první fraktálové svíčky v pravidle 1, maximálně 2. Dříve jsme brali i ty levé svíčky, můžete, ale samozřejmě ta úspěšnost pak klesá, já je v současné době vynechávám, to znamená, mám pouze pravidlo 1, 2 a vždycky tu FG zónu dělám z
té fraktálové svíčky, to znamená v tomto případě je to 1, to znamená svíčka, která je označena fraktálem. Aby ta FG zóna byla platná, tak potřebujeme změnu fraktálové struktury. Tu uděláme úplně jednoduše tak, že od této první svíčky, která nám vymezuje tu FG zónu, jdeme doleva a hledáme první fraktálový bar, který vlastně následuje po této FG zóně, což je tento, a hledáme jeho tělo. To tělo musí být ukončit pod naší FG zónou, což tady vidíte, že je naprosto v pohodě. A zároveň tento pohyb, který jde od té FG zóny, musí překonat takovém tom, řeknu, agresivnějším způsobu aspoň ten knot. Já to dělám přes fraktál značku. To znamená, chci mít opticky naprosto jasně překonanou strukturu přes fraktál značku, to znamená, fraktál značku mám tady a když jdu vlastně na ten pohyb, tak chci, aby ten trh dokázal uzavřít pod touto fraktál značkou. Což tato svíčka to ještě neudělala, ale tato to udělala naprosto s přehledem, to znamená, ta uzavřela tady hluboko pod tou fraktálovou značkou a trh se vrací pak pro tu FG zónu, kterou v tu chvíli máme vlastně etablovanou, platnou a čekáme tady vlastně limitním příkazem. Nedávno jsem vám nahrával novou verzi Opmonu, který umí, kromě toho, že vám umí vymezit délku té FG zóny, to je tato moje žlutá čára, tak vám umí udělat i to, že vám nad tou žlutou čárou udělá o definovaný spread, který je teda momentálně tady 2 body, tak vám udělá ještě 1 čáru a to znamená, že od hrany nebo od toho discountu záleží na tom, kde, jestli to chcete, já tady mám nastavený momentálně discount 0, to znamená, že jsem přímo na hraně té zóny, tak vám ještě udělá 1 čáru, která vám říká, že je to spread na tom daném páru, to znamená v tomto případě out USD. A vidíte, že jsem si tady zadával přímo tady o ten rozdíl toho spreadu limitní příkaz dneska. Trh mi ho vyplnil, šel malinko teda proti, protože stop loss já dávám tady na tu fraktálovou značku na druhou stranu a jdeme si pro 2,1 R profitu nebo target profitu a proč 2,1, aby jsme pokryli i ten spread, to znamená, mám to nastaveno o kousíček výš než na ty 2. Takže to jsou naprosto jednoduchá pravidla, to znamená, chceme být pod semaforem, chceme mít platnou FG zónu z pravidla 1.2, levou svíčku můžete brát, ale já ji neberu a chceme mít překonanou fraktálovou strukturu optimálně přes vlastně tu fraktálovou značku zde, nebo trošku agresivněji můžete i tady. Já to chci mít naprosto jasně opticky, to znamená, beru to kousíček níž pod tou fraktálovou značkou. Ten trh musí uzavřít pod tím, pak prohlásíme tu FG zónu za platnou a čekáme tady limitním příkazem. Takže to byly v kostce velmi jednoduché pravidla, pak si samozřejmě ještě dáváme pozor, že pokud máme 2 nalepené FG zóny na sobě, tak je vždycky platná ta starší, to znamená ta třeba vyšší, tady v tom případě nám to ale nevzniká, takže tady to máme poměrně velmi jednoduché. Jinak ty pravidla jsou opravdu velmi jednoduchá a dával jsem vám tam do kanálu Funny V2 i checklist, podle kterého se můžete řídit. Zeptám se, jsou vám tyto pravidla všem jasná? Můžeme jít teda na konkrétní obchody, nebo chcete ještě tady k tomu něco malinko vysvětlit? Jestli vás můžu se poprosit, napište mi do chatu, jestli je vám to jasné, nebo to můžeme opustit. Super, Alim píše jasné, Pegas jasné, perfektní. Jo, takže opravdu nehledejte v tom žádné složitosti, je to jednoduché, je to o té statistice, která je v tuto chvíli na naší straně. Tak pojďme na to, podíváme se tady na Outcat, já si tady to nastavím tak, aby jsme se v tom mohli posouvat a podíváme se někde na začátek prosince, což máme někde zde, jo, takže tady máme prvního a můžeme jít na to. Půjdeme trošku svižně, aby jsme prošli co nejvíc obchodů a mohli jste si to když tak u sebe vyzkoušet.
začínáme tady, nevím, jestli to tady vidíte, ale mám tady takové vlastně jakoby svislé čáry, ty mi vždycky značí půlnoc, tak abych se v tom docela dobře orientoval. Samozřejmě v těch nočních seancích nemá cenu nic moc brát. Za prvé spíme, za druhé ty trhy jsou líné, takže já přes noc nechávám běžet jenom ty obchody, které nemají vyplněné, nebo které měly vyplněné limitní příkazy a ještě nám nedoběhly, ale určitě tam nenechávám nevyplněné limitní příkazy, ty večer ruším a vždycky je vlastně zadám zase až ráno. Úplně nejlépe, jestli vám můžu poradit, je to začít třeba po té 9. hodině, kde otvírá Londýn, ten trh si trošičku vybblbne a pak už to jede v nějaké rozumné struktuře, ale podíváme se tady na to vlastně jako celek. To znamená, máme hned první vlastně FGčko zde, tady vám na tom jenom chci ukázat, pak už se tady tím nebudeme zabývat, máme sice semafor rozjetý dolů, to znamená červená, oranžová, zelená, to znamená chceme shorty, ale vidíte, že nám ta FG zóna vzniká nad tím semaforem, to znamená, zde mě to nezajímá už z principu a nedělám ani další vlastně checklistové podmínky, takže tato zóna mě nezajímá, to samé tady, jo. Nic jiného tady zatím není, tady vidíte, že máme nepřeskládaný semafor, to znamená, je to tady, jako pokud byste tady chtěli obchodovat, tak je to velmi agresivní a samozřejmě velmi jednoduše, tady opět jsme pod semaforem, to znamená, nezajímá nás to, tenhle ten den nám teda nic nepřines. Jdeme dál, máme tady vlastně první gap, jo, tohle je po půlnoci a jsme tady dole, to nás nezajímá, máme tady první gap zde, ale tady je právě to pravidlo, že byste mohli vzít tu levou svíčku, ale já ji neberu, jenom vám to tady ukážu. Tady v tom případě je to teda ta levá svíčka, to znamená znova upozorňuji, je to riskantní, já to neberu v současné době, ale nemáme tady změnu fraktálové struktury přes ukončený vlastně bar nad FG zónou, jo, tady máme ten fraktál a vlastně to tělo máme utopené v té zóně a vidíte, že tady bychom těsně nám to atakovalo stop loss, takže tady nic moc obchod, ale přes tu změnu fraktálové struktury bychom ho stejně nebrali. Jdeme dál. Tady už jsme vlastně večer, nemáme tady by se to ještě dalo jakž tak tolerovat, že jsme malinko pod, většina je nad tím semaforem. Jo, vždycky je to vymezeno tou červenou, to je jakoby ta nejzaší, ale nicméně nemáme tady změnu fraktálové struktury, takže jdeme dál. A jsme v dalším dni. Pardon. Tady vlastně je to těsně po půlnoci, tady neobchodujeme a obchodujeme až tady. Tady nemáme změnu fraktálové struktury, jo, takže nic. Tady máme tu levou, tu bychom teda, jak říkám, já ji neobchoduju, máme tady ale změnu fraktálové struktury v pořádku a vidíte, že je to dobré to ignorovat, protože tady si šáhli ještě mnohem níž a je to pravidlo teď momentálně nastaveno tak, že já bych tady v tom obchodě nebyl, což by mě ušetřilo stop loss. A jinak tady nic zajímavého na tomto páru nebylo. Jdeme dál, máme tady zde gap, je tady 1, 2, to znamená, máme tady červenou, máme tady FG zónu, máme tady změnu fraktálové struktury, tady bychom to obchodovali, například takto, ale vidíte, že se nám pak ten trh tady zhroutil a pokračoval by až tady někde dál, ale tady bychom inkasovali stop loss, což nám nevadí, protože jdeme 1:2, žádný vlastně stres. Pak máme tady ještě jeden obchod, ale ten tady nemá změnu fraktálové struktury a je večer. To znamená, vidíte, že tady mám fraktál, fraktálová struktura tady není překonána a je tady už retest. To znamená, ta zóna pro mě není platná. Bereme vždycky ten první retest. Tak, jdeme dál. Tady by to byla levá svíčka, ta nás nezajímá. Pak by tady byla tato svíčka, takhle. A tady je překonaná fraktálová struktura velmi těsně, ale jako teoreticky by se to dalo, ale tady bych to nechtěl obchodovat z jednoho prostého důvodu, protože když si to tady vlastně podíváte, tak máme tady FG zónu a vlastně ten trh jde nahoru a tato svíčka, už retestuje
tu moji oblast, kde já bych čekal na limitní příkaz, to znamená o ten spread, a tím pádem už tato zóna vlastně v tuto chvíli neměla překonanou fraktalovou strukturu a byla by pro mě neplatná. Pokud byste tohleto přehlídli a chtěli byste to obchodovat, tak se podívejte, že by vám to tady ale v tomto případě vyšlo, to znamená, tady byste inkasovali take profit. Ale já bych tohleto tady z toho důvodu neobchodoval. Tak jdeme dál. Tady nemáme nic, protože se nám to přeskládalo sice do shortu, ale už jsme tady vlastně v noci, tady jsme těsně před půlnocí, tohle bychom neobchodovali. Nicméně pokud by byl někdo noční pták nebo ptáček, nebo jak to říct, tak vidíte, že to pořád funguje úplně stejně. Máme tady FG zónu, která sice tady vlastně na ten první retest zde nebyla překonaná, ale pokud byste byli ten retest až na té zóně, tady to nebylo, tak by vás to vyplnilo tady a tady byste měli krásný take profit. Nicméně já toto v noci už nerad beru, protože nikdy nevím, co to v noci udělá. Tak, jdeme dál. Nemáme tady nic. Tady máme zde, ale nemáme tady změnu fraktalové struktury, protože fraktalový bar je utopen v zóně, takže nic. A pak máme zde vlastně další den, tady nemáme asi nic. Tohle je 1, 2, jo, máme. Tady, ale tady to je velmi takový jakoby nepřehledný, je to velmi těsný. Tohle to bych asi jakoby nepovažoval ani za jakoby změnu té fraktalové struktury, takže tohleto by se mi do toho asi úplně nechtělo. Ale pokud byste to vzali, tak vidíte, že ten trh se pak tady zhroutil. Tady jenom upozorním na jednu věc. Pokud máte takovýhle výstřel, obrovský výstřel nahoru, to znamená bez nějakých korekcí, pak tady máte také jakoby zašumělou vlajku, tak je vysoká pravděpodobnost, že si budou sahat až k těm průměrům tady dole. Takže tohle je sice jako hodně diskréční, ale mělo by vás varovat, že tady ta změna té fraktalové struktury jako v celku není, protože tady jsme si říkali takovéto pravidlo té tlusté čáry, tady bychom to měli utopeno. A vidíte, že tady prostě je tady obrovský výstřel, takže tady se očekává hlubší korekce. Jo? Takže tady velmi, velmi opatrně tohleto by se mi brát jako určitě nechtělo. Jo? Ale říkám, je to už jako poměrně trošku diskréční pohled. Pak tady máme zde, tady bychom tohle by bylo v pořádku, tady máme změnu fraktalové struktury, ale inkasovali bychom tady nejdřív stop loss, teprve pak by to šlo nahoru. Tak jdeme dál. Máme zde, ale máme tady utopený vlastně to tělo toho fraktálu, takže tady obchod není a tady se nám to láme dolů. Tak tady jsme v noci, tohleto nás vůbec nezajímá a pak máme vlastně tady FGčko, ale nemáme tady změnu fraktalové struktury. A pak máme FGčko zde, ale opět nemáme tady změnu fraktalové struktury, protože za prvé jsme tady už poměrně nad tou červenou a za druhé tady není změna fraktalové struktury před prvním retestem, jo? Takže tady nic. Pak máme zde, ale to je to samé. Tady, když se podíváte, tak ten fraktalový bar je utopen, jo? Mám tady to tělo zde, takže je utopeno, takže tady si nezaobchodujeme a tohle už je v noci a ještě nad vlastně tím semaforem nahoře, takže tady taky nemáme nic. Jo, občas, protože tady prožijeme ten jeden konkrétní pár, tak samozřejmě jsou období, kdy jsou ty obchody lepší a jsou i horší. Tady zrovna vidíte, že těch obchodů až tolik nebylo, a nebo byly takové, řeknu, mizernější, ale to je vždycky dáno tím daným měsícem, v dalším měsíci to může být úplně zase obráceně a jinak. Tak, tady jsme nad semaforem, takže nás to nezajímá. Tady nemáme pravidlo splněno 1, 2, tady těch svíček je nad gapem moc. A máme vlastně až tady, ale nemáme tady změnu fraktalové struktury, protože máme tady utopený bar, takže tady nic. Tady máme levou svíčku, takže nic, tady těch svíček je moc.
Pak máme zde a víte, že jsem to i tady obchodoval. Máme tady teda změnu fraktálové struktury, tady přes tento bar. Tady máme vlastně retest té zóny, tady byl vyplněný příkaz. Tady nám to trošičku v noci zlobilo, ale nicméně tady jsme dostali pěkný profit, takže tady byl zase take profit 2R. Tady je levá svíčka, to znamená nezajímá nás to. Tady pořád jdeme do shortu, jo? Protože tady máme semafor dolů, máme tady zde svíčku, ale vidíte, že tady, jo, tady pozor, tady máme takový malý fraktálový bar, který je utopený, takže nás to nezajímá a vidíte, že to bylo dobře, protože tady byl očividně nějaký report, který si šel až tady na ten swing, takže tady nás to nezajímalo a máme zde a tady by nás to zajímalo, protože změna fraktálové struktury je zde, nemáme utopený gap, je to v pravidle 1-2, takže všechno v pořádku, tady bychom čekali na limit, ale protože tady expirovala zóna dřív, než nás to vyplnilo, tak tady bychom byli bez obchodu. A všimněte si, že vlastně je to nastaveno velmi dobře, protože kdybyste měli ty zóny delší, tak ten trh si tam stejně tady na tu úroveň jakoby došel. Jo? Takže vidíte, že ten systém je opravdu logický a využívá těch přirozených pohybů toho trhu. Tak pak tady máme zde, ale to je někde kolem 11. hodiny v noci, takže tohleto nás v celku nezajímá. Nicméně není tady ani změna v té fraktálové struktury. Toto je v noci, takže nás to nezajímá, protože v noci by byl i tady retest. Tady máme hodně brzo ráno, tady je to někde v 5 hodin našeho času, ale pro FG zónu je to v pořádku a vidíte, že já jsem to tady obchodoval, ale byla tady jedna chyba a to je, že jsem tady podcenil vlastně jakoby tu úplně minimální změnu fraktálové struktury, takže jsem jenom člověk, udělal jsem chybu, chyba byla samozřejmě potrestaná a dostal jsem tady stopku, ale tady jsem neměl obchodovat, protože když se na to podíváte, tak ta změna té fraktálové struktury tady prostě nebyla. Tak jdeme dál, tady jsme sice v pravidle 1-2, ale už je to zaprvé už poměrně hodně odpoledne, nicméně to by tolik nevadilo, jsme i většinou pod tím semaforem, dalo by se vzít, ale nebylo to vyplněno, přestože tady byla změna fraktálové struktury v pořádku. Pak tady máme 1-2 zde, ale není tady změna fraktálové struktury, jo, protože ta je hned tady, takže nic. Pokud byste tohleto ignorovali, to znamená, ještě se tady k tomu vrátím, to znamená, je to hned ten bar vedle, tak berte to jenom jakoby třeba první swing, tak by to bylo zde, ale ani tady není není tady změna té fraktálové struktury, jo? To znamená, že tady by se to, sice vidíte, že ten pohyb byl hezký, ale neměli bychom tady vstup. Tak jdeme dál, tady jdeme pořád jakoby shortově, ale nemáme tady Tome, prosím tě, stum si tak mikrofon, jo, protože občas to tam probleskne nějaký zvuk z toho. Máme tady zde FG zónu, která ale nám žere nebo požírá ten bar a bylo to retestováno v noci, takže nic. A víte, že pak se tady dostáváme nahoru a máme tady už pak takový bordel, který vlastně nevíme, jak je to přeskládáno, takže tady taky nic nemáme, jo. Tady je zaprvé ta levá, ale nemáme to ještě přeskládáno, pak tady ten bordel, jak říkám. Ten bordel nám tady pokračuje i ten následující den. A tady upozorňuji, že pokud si nejste úplně jistý, jak je to třeba tady poskládáno, tak je lepší to úplně vynechávat a počkat si na nějaké přehlednější trady, které nastávají až tady. Tady máme vlastně 1-2, ale ta jednička, z tady to děláme, požírá ten gap, jo? Takže tady se neobchodujeme, pak by to vlastně bylo až tady, ale tady nemáme fraktál, máme ho tady a ten je utopen, takže nic. Jo, ten outcat v tomto období, v tom prosinci, nebyl nic moc hezkého a tady už se dostáváme vlastně před vánoční svátky. Tady máme sice FG, ale nemáme tady žádný fraktál, přes který by to překonal, takže nic.
Tady máme FGčko, ale nemáme tady změnu fraktálové struktury, takže nic. Tady je levá svíčka, takže nic, tady je jich moc. Tady jich je moc. A pokud jdeme dál, tak vlastně tady jsme v rámci toho štědrého dne a tady už nemá celku cenu moc obchodovat a dostáváme se k tomuto týdnu. To bylo toho vlastně 28-29, což je vlastně dneska a včerejšek. Tady ten včerejšek, vidíte, že to bylo hodně zašuměný, tady ten semafor prostě blbne na jednu na druhou stranu, není to hezky přeskládáno, takže tady mě to vůbec nezajímalo. A dneska tady nebyl žádný hezký obchod, protože tady vlastně nemáme žádné platné FGčko, tady máme 1, 2, 3, tady jich je moc a když se to přeskládalo na druhou stranu, tak tady sice máme FGčko. Já tady teda jako v celku doporučuji, aby to FGčko vznikalo už pod přeskládaným semaforem, ale pokud chcete být hodně agresivní a víte, že se pak tady přeskládal a tady by to bylo krásně přeskládáno už jako v rámci toho retestu, tak si to samozřejmě můžete dovolit udělat i takhle, ale konzervativní je, že bys chtěl začínat až tady, jako by to FGčko až tady, ale můžete vlastně i agresivněji tady, ale tady to prostě nebylo vyplněno, takže tady nic. Tak tím jsme si prošli pár outcadů, viděli jste, že tam byly nějaké profity, byly tam nějaké stop lossy, bylo to takové jako show, no ten prosinec, jako nic zajímavého, ale ostatní, jakoby jiné páry na tom byly mnohem líp. Takže AudiPI. Tak prvního máme zde a můžeme to zase velmi rychle projet. První FGčko máme zde, změna fraktálové struktury, ale bez vyplnění. Pak máme zde, změna fraktálové struktury tady nenastala. Máme zde, opět nemáme fraktálovou strukturu, tady nemáme 1, 2. A tady jsme poměrně nad tím semaforem, to by ještě tady tolik nevadilo, ale je to prostě už v noci, jo, tady máme nějakou 9. hodinu v noci, takže tady bych to rušil a tohleto bych neobchodoval. V rámci dalšího dne, tak tady nemáme nic, tady není platné FGčko, tady máme platné FGčko, tady sice tohleto já ale jako relativně běžně obchodu. Tady vidíte, že mám swing, který je jako poměrně hezký. Jediné, co se tady nenastalo, je, že tady nemá fraktálovou značku, ale pokud vidíte, že to takhle krásně překonal, máme to v nádherně rozjetém trendu a tady nám to jakoby se na tom začopovalo, tak vidíte, že ta zóna drží, tak tohle si můžete hodně riskantně zkusit. Jo? Nedoporučuji to úplně nováčkům, ale pokud máte třeba naobchodováno, máte těch profitů už poměrně dost třeba za sebou teď v tuhletu chvíli, tak tenhle ten obchod já bych třeba zkusil a vidíte, že tady je vyplněn a krásně by nám vyšel. Nicméně podle pravidel tady nebyl fraktál, takže je to hodně na hraně, ale jenom upozorňuji, že i tohle je možné prostě vzít, když vidíte takový hezký swing, který vám tohleto umožní, tak je možné to prostě zkusit. Nicméně, kdo by to neobchodoval, tak se vůbec nic neděje. Tady máme další obchod, který vidíte, že jsem tady i obchodoval. Ten je úplně jakoby ukázkový. Tady máme tu FG zónu jenom z půlky, to znamená, tohleto jsem zkusil, takže nemáme ji jakoby požranou, máme ji v půlce, takže jako sice je to takový, řeknu, malinko agresivnější v tomto případě, ale to je jediné, co tady je agresivní. Jinak krásná změna struktury, jo, close máme nad, máme i tady krásně změnu struktury přes fraktálovou značku, ten trh se nám tady k tomu vrací, tady nás vyplnil a tady jsme měli krásný profit v těch místech, takže tady máme hned take profit. Tady bychom toto neobchodovali, protože tady jsme v noci, jo, tohle je všechno v noci, takže tady to obchodovat ani nechceme. A jinak tady koukám, že nebyla žádná platná FG zóna, tady jediná platná je tady, ale jsme pod a není tady změna fraktálové struktury a je to večer. Tak jdeme dál. Tak tady máme zde zónu, která nebyla vyplněna, takže a nebyla tady změna struktury, takže nic. Tady je to nepřehledné, tady nejsme v poskládaném semaforu,
Jo, tady nejsme v poskládaném semaforu, tady je to nepřehledné a jsme v noci, takže jdeme na další den. Tady sice máme FG, ale nemáme tady změnu struktury a tohle je v noci. Tady jsme pod. A takže tady čekáme zde, tady máme FG, krásná změna struktury, ale nebylo vyplněno, bylo by vyplněno až vlastně druhý den tady v noci, nebo spíš ne, protože tady by to bylo o ten spread, ale budiš. Ale víte, že ty spready jsou tady poměrně důležitý, protože když se na to podíváte, tady na tu čáru, tak si na to přesně šahají, jo? Takže já to prostě rád obchoduju takhle o ten spread nad tu zónu. Máme tady zónu, ale nemáme tady změnu struktury. Pardon, tady. Máme zónu zde. Tady ta změna struktury je taková mikroskopická, tohle to teda neobchodovat, ale pokud by do toho někdo šel, tak víte, že i tady by to pěkně vyšlo. Jo, je to pořád dokola. Já tomu říkám takový systém pro cvičenou opičku. Ale je na logických základech a dává pěkné výsledky. Tady nemáme nic, tady jsme zase v noci, takže to nás nezajímá. Tady máme 1, 2, 3, 4, nezajímá nás to, zase tady je moc, nejsme v pravidle 1, 2 a tady jsme už v noci a nemáme tady ani změnu struktury, takže se dostáváme sem dolů. Tady nemáme změnu struktury, tady na to FG, takže nic. Tady máme 1, 2, máme tady změnu struktury, takže tady bychom to obchodovali. Tady by to bylo retestováno, ale vidíte, že se nám pak trh zhroutil, takže v tomto případě stop loss. Pak máme zde. Tady je to takový ten agresivnější způsob, kdy to ještě nemáme přeskládáno a ještě máme požraný tady vlastně gap, takže nic. Tady nemáme 1, 2. Tady jsme zase v noci. Tady máme sice FG, ale nemáme ho tady, vlastně nezačíná na tom přeskládaným a máme požraný gap, takže tady bychom neobchodovali a zachránil by nám to stop loss, tady je levá, tady 1, 2 s požraným FG, tady máme toto, ale nemáme změnu struktury, takže tady neobchodujeme. Pak máme zde, ale tohle je všechno v noci, takže vlastně platná by byla až tahle se změnou struktury zde, ale nebyla vyplněná. Jdeme dál. Tady máme 1, 2, 3. 1, 2, 3, takže tady nic. A máme tady vlastně až noční FG, které nebylo pak za ten den vyplněno. Tady máme ještě FG, tady, ale bez změny struktury. Tady máme jich moc. Nic. Tady jsme nad semaforem a tady už jsme vlastně v těch večerních hodinách bez té změny struktury. Pak máme tady ráno, tady sice máme změnu struktury, ale tady to bylo retestováno ve 3 hodiny ráno našeho času, takže nic. A víte, že to pak šlo nahoru, ale tady prostě my neobchodujeme. Pak máme zde. Tady máme levou, tady jsme pod, tady nemáme nic. Pak máme zde, tady máme levou, tady nemáme nic, takže musíme počkat. Pak máme zde, ale nemáme tady změnu fraktálové struktury. Jo? Tady byl první retest. Vidíte, občas je to škoda, ale prostě tak ten systém je navržen. Můžete to samozřejmě zkusit i bez té změny fraktálové struktury, ale nevychází to úplně nejlíp. Takže je lepší pár obchodů takhle oželet, ale máte větší takovou pravděpodobnost, že to udělá. To samé vlastně tady máme moc těch svíček, tady jich je taky moc a dostáváme se do dalšího dne. Takže tady jsme v noci a nemáme přeskládáno, pak jdeme zase tady nahoru, tady máme. Změna fraktálové struktury je zde. Jo, tady je to takový ten zase malinko agresivnější způsob, ale já ho jako poměrně dělám, když k tomu přijdu někde tady, mám etablovanou zónu a vidím, že tady, pokud by to tady retestovalo, tak je to krásně také rozjeto, tak to prostě dělám. A tady by nás to vyplnilo i o ten spread
a šlo by to krásně do take profitu. Pak tady jdeme dál. Tady máme sice pěknou FG zónu, máme tady změnu fraktálové struktury, ale tady bych už neobchodoval, protože tady už bych rušil ten příkaz, protože tady jsme v noci. Tak jdeme dál. Tady vlastně jdeme do longu, ale nemáme tady nic, tady jsme pod a tady jsme v noci, takže tady opět nemáme co obchodovat. Tak pak máme zde. Tady nemáme, vlastně tady 1, 2, 3, takže tady nemáme nic, tady je jich moc. Pak máme až tady, ale je to těsně před půlnocí, tady bychom už vůbec nic neobchodovali ani nezadávali příkazy. A pak se tady dostáváme do dneška a tady vlastně máme první FG zónu až tady, ale tady to, vidíte, tady to nemám přeskládáno a pokud by to tady retestovalo, tak pořád to není přeskládáno, takže nic. Tady je to už jako poměrně agresivní, takže tady by se to teoreticky dalo, ale není tady změna fraktálové struktury a vlastně ta změna toho semaforu je až tady, takže tady bych to moc nedoporučoval. A pak vlastně další obchod je až tady bez změny struktury, takže tady nic. Tak jenom koukám, že už tady vlastně mluvím nějakých 36-38 minut, takže nám to poměrně utíká. Ono je to vlastně pořád stejné. Já se jenom zeptám, když tak dejte mi někdo, navrhněte nějaký z těch párů, ať si ho ještě projedem. A já jsem teda původně myslel, že projedeme všechny, ale vlastně ono je to poměrně náročný, těch obchodů je poměrně dost a ten měsíc je poměrně dlouhý. Na té M15 těch obchodů je relativně dostatek. Takže jenom, aby jsme tady vlastně neukazovali pořád dokola to samé, tak mi napište někdo třeba 1, 2 ještě páry, které bychom si tady projeli a mohli si ho tady prostě vyzkoušet, abyste viděli, že jsem si tady nic nepřipravoval, ale vy si to tady můžete vyzkoušet. Tak, ale jen napsat první USD JPI, tak ještě jeden. GBP JPI, to jsou 2 JPI páry. Dobře, já to klidně udělám, ale asi bych doporučil ještě jeden jiný, třeba s KEDem nebo s něčím, abyste to trošičku rozbili. Ne? Ale je to na vás, jo? Jestli chcete USD JPI, GBP JPI, klidně můžeme. Tak GBP USD, jo, to je asi rozumnější. Tak USD JPI a třeba GBP USD. Pavlo, NZDHF vřele nedoporučuju. Jo? Je to divný pár. HF vůbec já neobchoduju, to si všimněte, nebo úplně minimálně. V noci to strašně blbne, ta M15 je prostě, to je takový manipulativní měnový pár a já je strašně nerad obchoduju, takže to si dovolím prostě vynechat a vím, že nevycházejí úplně moc dobře. Ta švýcarská banka do toho dělá poměrně hodně zásahů, oni už stačí ty Japonci, jo, takže já s dovolením to na ZDHF vynechám, takže podíváme se na GBP nejdřív. Tak zkusíme ty 3, teda, když už jste to tam napsali, tak to můžeme projet ještě. Tak kde máme prvního? Prvního máme zde, takže začneme tady, takže jsme na GBP páru. Tady chceme obchodovat dolů, ale nemáme správně ten semafor. Tady máme 1, 2, 3, takže nic. A tady vidíte, že tady nejsme ještě úplně rozjetý, takže tady bych vůbec nechtěl obchodovat. Tak jdeme sem, tady máme, začínáme úplně nejlépe, tady máme levou, tady máme 1, 2, 3, takže nic. Tady máme až FG do rozjetého trendu, ale není vyplněno, takže nic. Pak máme, tady máme, Tome, hezký večer, když tak se spojíme pak na chatech. Tak, tady máme zde 1, 2, 3, takže nic, tady máme 1, ale s utopeným fraktálem, takže nic. Další den máme zde, ale tady se jenom podívám, jestli to tady máme změnu struktury. Máme, takže tady by se to teoreticky dalo obchodovat, ale vlastně ten první retest je tady
A když se podíváte dolů na ten čas, je to 7:45 na této platformě, takže nějakých 6:45 u nás. Tohleto bych nedoporučoval vůbec zadávat. Jo? Jak jsem říkal, až po té 8. 9. hodině nejlépe. Takže, ale jinak jako systémově ano, tady by se to dalo, tady by to bylo retest, kousek by nám to vyběhlo a pak by se to zhroutilo. Tak a tady už to vidíte, že je tady jeden velký bordel, takže tady nemá cenu nic vyhledávat. Takže jdeme dál. Tady se nám to teprve začíná trošičku rozjíždět, ale nemáme tady žádné FG platné. FG nemáme platné ani tady a tady až těsně před půlnocí, ale bez změny struktury, takže nic. Tak, pak začínáme zase zde. Tady to máme, jo, tohle je bordel, tady určitě nic nevyhledávat, tady se to začíná rozjíždět, takže zde. Škoda, nemáme tady změnu struktury, takže tady sice retest byl a vlastně vyběhlo to nahoru, ale máme tady bez obchodu. Tady nemáme změnu struktury, tady máme až tady 1, 2, ale bohužel bez vyplnění. Tady pak máme 1, 2, 3, 4, tady až máme zde. Tady změna struktury je pěkná, jo, tady vidíte, že to krásně uzavřelo nad tím fraktálem. Tady máme retest, tady bychom měli někde stop loss, takže tady open price a vidíte, že krásně by nám to vyběhlo do take profitu. Pak máme, tady nemáme vlastně už pak vůbec nic. Začínáme další den. Tady máme sice FG zde, ale bez změny struktury, takže to neobchodujeme. Tady máme 1, 2, 3, takže nemáme pravidlo 1, 2. A pak tady už tohle je levá, takže tady nemáme nic na ten den. Tady máme takový trošku bordel, takže tady určitě, jo, vidíte, že nám to všechno vychází nad ten semafor, takže tady neobchodujeme. Další den máme až zde. Tady máme sice FG, ale vidíte, že nám jakoby hodně zasahuje pod ten semafor. Je to obrovská zóna a nemáme tady ani změnu fraktálové struktury tady přes ten bar, takže nic. Tady máme další den, tady jsme nad a je to v noci, nevyplněno a jsme tady teda hodně nad vlastně tím semaforem. A pak, když tady jdeme, tak pak máme zde, tady máme změnu struktury. Jo, vidíte, jak je to navrženo přes tu značku? Nemáme. Tady to odmítá, nedokázali uzavřít pod, takže tady bych neobchodoval a víte, že vám to ušetří stop loss. Tak jdeme dál. Pak máme FG platné až tady, ale nevyplněno. Tady je levá svíčka a tady nemáme vlastně nic platného. Tady se nám to teprve přeskládává nahoru, takže vlastně teoreticky by se dalo brát tady, ale nemáme tady změnu struktury, takže nic. Tady jsme těsně před půlnocí, takže tady mě to vůbec tato oblast ani nezajímá. Tak jdeme dál, tady jsme pod, jo, tady vidíte, většina toho je prostě pod, tady nechci vůbec obchodovat. A je to zase opět dobře, přestože tady je změna struktury, tak by nás to tady vypeklo a dostali bychom stopku, ale my jsme tohleto neobchodovali. Tak jdeme dál. Tady nemáme nic, tady máme levou. Jo, perfektní, ale děkuju za technickou vsuvku, to jsem ani nevěděl, tak vidíš, já se i od vás se něco krásně dozvím novýho, takže super. Takže tohle to je dobrá pomůcka, že pak nemusím šahat nahoře na ten panel nástrojů. Děkuju. Tak jdeme dál, tady máme levou svíčku, takže nic, jdeme do dalšího dne. Tak tady vlastně začínáme od půlnoci, tady nemáme nic. Tak tady máme, ale změna struktury tady nenastala. Víte, že pokud byste chtěli být hodně agresivní, tak tady třeba ten prosinec docela hezky vycházel i bez té změny struktury, jo? Jenom na těch platných FG zónách. Ale třeba listopad mě nevyšel dobře, jo? Takže já prostě čekám na tu změnu té struktury, je to pro mě taková, řeknu, větší jistota, větší pravděpodobnost. Ale pokud
byste to někdo chtěl zkusit, můžete si to i otestovat, třeba by vám to na vašich vybraných párech vycházelo lépe než mě. Tak, pak máme FG, tady máme 1, 2, 3, tady máme 1, 2, změna struktury je zde, jo. Tady bych to už bral, tady je to poměrně už jakoby odskočeno i nad ten spread, takže tady bychom si to zadali takto, ale tady, jak jsem říkal, tady bych to vlastně už ani neřešil, protože tady je půlnoc, takže tady bych to rušil, tady by nám z toho sice v noci jakoby nabralo a byl by z toho take profit, ale já bych to fyzicky neobchodoval, protože nemám rád ty noční obchody. Tak, to je výhoda té M15, že si to můžete dovolit. U H1 samozřejmě byste to museli nechat i přes noc, protože tam by těch obchodů bylo řádově méně. Tady není změna struktury, takže nic. Pak máme až tady, ale zase jsme tady večer, takže tady, jo, tady za prvé je to hodně na hraně s tou změnou struktury, spíš ne. A ještě tady by to bylo někde kolem vlastně až 9. 10. v noci vyplňováno, takže tady už bych měl zrušený limit. Takže tady bychom neobchodovali. Pak jdeme sem. Tady máme 1, 2, 3. Pak tady nemáme nic. Máme až tady. Takže tohleto bych asi obchodoval, ale není tady změna fraktálové struktury. Takže nic, tady máme levou, tady už jsme zase v noci. Tak pak tady jdeme do longu, ale tady nemáme 1, 2, tady taky nemáme 1, 2, tady 1, 2, ale bez změny fraktálové struktury, takže vidíte, že tady nic. A teď jsme tady už vlastně v dnešním dnu, kde máme tady máme longy, ale nemáme k tomu strukturu, takže tady se to mění do shortu a tady máme vlastně už 1, 2, 3, takže tady jsme měli sice platné FG, ale vidíte, že je hodně nad tím semaforem, takže tady nebrat. Takže GBP to byl za prosinec tento, pak jsme říkali ještě GBP USD, tak si projedeme ještě GBP USD. Tak prvního máme zde. Takže vidíte, že tady je bordel, tady nemá cenu podle toho semaforu nic obchodovat a vlastně dostáváme se až zde. Tady máme 1, 2, 3, 4, takže nic. Tady máme 1, 2, 3, takže nic. A dostáváme se do dalšího dne, to znamená už třetího, kde tady máme, takové 1. Tady by to bylo v pořádku, změna struktury, ale nevyplněno. Pak máme tady nevyplněno. Tady nemáme změnu struktury. Tady to máme utopeno. A tady vidíte, že ten trend byl hodně prudký, takže ty korekce se tady skoro nedělaly. Takže tady jsme si moc nezaobchodovali. Pak máme v dalším dnu až platnou tady. Tak tady. Nemáme ale tady změnu struktury a je to dobře. Vidíte, že tady by to propadlo. A tady pak už máme ještě tady, ale tady bych to měl zrušeno, protože je to už ten hodně večerní, takže tady já už někde kolem té 8. 9. tady se úplně nesnažím to obchodovat, protože by to trvalo dlouho. Nicméně pokud byste to nechali, tak tady by se to vlastně aktivovalo. Tady ten stop loss je otázka, jestli by to přežil nebo ne. Vidíte, že ale jo, já vám tady asi kecám, přiznám se, protože tady já jsem to asi obchodoval podle všeho, takže to si jenom nepamatuju, takže to tady mě vyplnilo dřív, než jsem to stačil zrušit. Ten stop loss mi to očividně udrželo, ale tady jsem to pak rušil na nějakém téměř break-evenu, protože vidíte, že to tady prostě šlo do strany. Ten stop loss byl někde tady, jestli se nemýlím, nevím, proč tady chybějí vždycky ty značky, to dělal prostě ten MetaTrader na historických datech, že to pak takové jakoby likviduje a nechá tady jenom tu čáru, ale máme tady, jo, takže tady jsem to nechal na break-evenu a pak vidíte, že to ještě chvilku blblo, propadlo se to až jakoby do stop lossu, takže tady jsem to vlastně udělal správně, že jsem z toho pak vyšel, protože už mě to nebavilo, jak to bylo prostě dlouhý.
Jo, na to M15 už tohle to bylo strašně dlouhý čas. Tak, pak tady nemáme, nebo máme tady ještě tady, ale nemáme tady změnu struktury, takže nic. Pak tady další den máme až tady, ale bez změny struktury, jo. Vidíte, že jako někdy to pomůže, někdy to uškodí. Já prostě používám tu změnu struktury, takže tady bych neobchodoval, to je v pořádku. Tady to nemáme přeskládáno, tady nemáme nic a vlastně dostáváme se až sem tady. Tady máme levou, tady máme FGčko, ale bez změny struktury a vidíte opět, že ten trh pak vyběh takhle nahoru, takže systém nás podržel. Pak tady vlastně máme to přeskládáno, tady je bordel, ale bez změny struktury, takže tady nebrat, brali bychom to až tady a tady by nás to teoreticky mohlo vyplnit, to bylo v kolik, to bylo ještě v 8, takže znova říkám, já to ruším tak někdy kolem té 9, takže tady by nás to asi nabralo, nicméně tady jsem asi neobchodoval, ale pokud byste chtěli obchodovat, tak by to bylo takové, tady by byl take profit, jo, systém platné FGčko, rozjetý semafor, změna fraktálové struktury, všechno tady prostě hezky klaplo. Tak, pak máme zde, ale požrán gap, takže tady neobchodujeme. Pak máme zde, tady by se to dalo, změna struktury, ale nevyplněno. A dostáváme se do dalších dnů, kde máme, tady máme 1, 2, 3, takže ne, tady máme, takhle s požraným gapem, takže nic. A tady je to až v noci a bez změny struktury, takže taky nic. Tak pak máme zde bez změny struktury, jo, vidíte, prostě většinou to pomůže ta změna struktury od nehezkých obchodů. Pak máme zde, tady to nemáme ještě rozjeto, jo, tady to nemáme rozjeto, ale pokud byste chtěli být agresivní, tak bychom tady je změna struktury, tady ty bary by se daly prohlásit, že uzavíraly nad, tady by bylo takhle a takhle a vidíte, že tady by nás to vlastně kousek nedošáhl na ten take profit, tady už bych já měl určitě break even, mám to automaticky, takže u toho nemusím ani být, takže tady bych měl break even a z toho obchodu bych nic nedostal. Ale, jak jsem říkal, je to trošku agresivnější v tom, že tady vlastně nezačínáme na tom rozjetém semaforu. Jo? Je to proto, pokud byste chtěli jakoby agresivnější obchod. Tak, pak tady jdeme dál, tady nemáme nic, jdeme nahoru, tady je změna struktury zde, jo? Tady to vidíte, tady je změna struktury, stop loss bychom měli tady pod tou fraktálovou značkou a vlastně tady by nás to krásně udrželo, měli bychom tady krásný take profit. Pak tady máme zde, ale to jsme v noci, jo? Tady je půlnoc, takže tohle to už vůbec nebrat. Tady nemáme vlastně nic, co by se dalo obchodovat, jdeme sem. Tady je to tak jako půl na půl, to byste mohli jako teoreticky zkusit, změna struktury tady je, vyplněno by to bylo zde, což je někde kolem ale rána. Otázka je, jestli by to teda bylo vyplněno, pokud ne, tak byste to mohli zkusit ještě tady a tady by byl take profit, jo, tady by to krásně na ten take profit padlo, ale je to taková trošku nepřehlednější situace. Nicméně systémově ještě jakž tak správně. Tak, tady máme bordel, vidíte, že tady vůbec nevíme, jak ten semafor je, tady jsme nad, takže nic. A tady se nám to konečně rozjíždí do nějakého trošku trendu, takže první máme tady platnou FG zónu se změnou struktury, ale nevyplněno, druhou máme, ještě máme tady, ale je to požráno, pak máme tady, ale nevyplněno, pak máme zde, tady ta změna struktury je, tady taky, takže tady by se to dalo zase teoreticky vzít, ale bylo by to na hraně, jestli bychom to rušili nebo ne, ale jinak byste tady v noci získali hezký profit. Tak pak máme zde bez změny struktury, tady jsme moc pod, jo, jdeme pořád nahoru, tady 1, 2, 3, takže nic, 1, 2,
Změna struktury, vidíte, opět nás to tady ochránilo od stop lossu, takže nic. Tady je bordel a vlastně jdeme až tady je změna struktury. Jo, takže tady vidíte zase, je to agresivnější, to znamená, nezačíná nám to na přeskládaném semaforu, ale kdo by to chtěl obchodovat, tak by mohl, dostal by nějakých 1,5 R a pak by se to zhroutilo nahoru. Já se přiznám, že někdy to dělám, někdy ne, jak se mi ta struktura líbí. Tady bych to asi udělal, ale s tím, že už bych byl někde kolem toho break-evenu v tuhletu chvíli, nebo minimálně zkrácený stop loss. Tak tady máme zase bordel a ten bordel nám tady přetrvává až vlastně do dneška. Jo? Prostě ten prosinec bývá takový trošku nevyzpytatelný. Tak a ještě si projedeme teda ten USDPI. Tady máme teda asi Pavla myslela ten obchod, že to obchoduje. Vidíte, že já jsem ho bral, takže tady jsem v obchodě, ale protože tato zóna byla strašně široká, tak jsem si tady dal prostě lepší cenu. Jo, takže tady jsem očekal lepší cenu. Šlo to ještě poměrně hodně přes, ale teď to jde pěkně zase s nějakým profitu, tak uvidíme, jak to dopadne. Nicméně musíme se podívat na začátek. To znamená zase někde toho prvního. Tady. Jo, takže tady začínáme někde. Prvního je tady. Tak, tady jdeme teda, tady nemáme platnou FGčko, tady nemáme platné, tady máme platné, pardon, takhle. Změna struktury je zde. Tohle to prostě vás neberu jako retest, jo? Když máte tady stejné barvy svíček, tak tohleto se mi, jo, takové pod sebou, to znamená, nedělá to žádný takový ten, jakoby ten swing, tak tohleto úplně neberu jako retest, takže tady bych to klidně zadával, ale nebylo to vyplněno a pak ten trh by se stejně tady zhroutil, jo, těch 30 prostě expirovalo a tím to pro mě skončilo. Tady máme levou, takže nic z mýho pohledu, jdeme do dalšího dne. Tady máme, jo, tady zase trošku agresivnější, je tady změna struktury, tady nám to nezačíná na přeskládaném semaforu a tady vlastně je to jen tak, jo, takže záleží na tom, jak agresivní byste byli. Přiznám se, že teď nevím, jestli bych to bral. Jo, je to opravdu tak jako na hraně toho, že spíš ne. Ale tady by vlastně jste dostali vyplnění a tady by byl take profit. Takže tady by to teoreticky jakoby vyšlo, ale otázka je, jestli byste v tom obchodě byli. Nicméně zde je platný obchod, ale tady na těch 30 to nebylo vyplněno, ale když byste používali více, to znamená, tady je to 35, tak tady byste měli taky take profit. Já těch 30 používám prostě, protože mi to vychází statisticky nejlíp. Občas vidíte, že něco uteče, ale já si z toho nedělám hlavu, protože těch obchodů je jako samozřejmě dostatek a nemá cenu se honit úplně za vším. Jo? Z toho už jsem dávno, se přiznám, vyrost a vím, že méně je více. Tak, pak máme tady další den, tady máme FGčko, ale je to na špatném semaforu, takže mě to vlastně vůbec nezajímá. Tady je požrán gap a špatný semafor a tady nemáme nic, co by bylo platné. Tak tady se dostáváme až do dalšího dne. Tady jsme v noci. Jo, tady jsme v noci, ale bez změny struktury, takže nic. Ještě ke všemu tady jsme nad semaforem. Tak tady je obchod se změnou struktury. Vidíte, že tady jsem inkasoval stop loss, protože tady byl něco, nevím, jestli tady nebyla ani žádná zpráva. Tohle bylo fakt jako divný. To si pamatuju, ten obchod, to bylo divný, takhle to vystřelilo nahoru, pak se to zase vrátilo. Bylo to jenom nějaké prostě jakoby otevřený trhu, jo, ale tak jako zvláštně okamžitě šli zpátky. To většinou se jakoby neděje, oni když jako ten trh se otevře, tak si všimněte, že jdou chvilku nějakým směrem, ale tohle to fakt byla jakoby bleskovka, jenom to tady někdo měl prostě připraveno na výběr ty likvidity tady asi nahoře a zase se to pak vrátilo. Ale já jsem, jo, tady vidíte, že jsem nelenil, udělal jsem si ještě jeden vlastně jakoby retest, nebo respektive reopen
toho obchodu a tady jsem měl profit, takže tady jsem si to vybral, takže tady jsem ztratil 1R, tady jsem získal 2R, takže pro mě to bylo tady v pohodě, nicméně systémově byl jenom ten první, jo, takže to je jenom taková jako zajímavost, že i takhle se to dá občas jako obchodovat. Tak pak tady nemáme nic zatím, pak tady máme až tady. Tak, změna struktury tady je. Tak a teď tady ukážu ještě jednu věc. Tady si všimněte, že sice bych dával stop loss sem, jo, tady by mě to asi udrželo, ale vidíte tady ten knot, tady tenhle tak s vysokou pravděpodobností tady by ten trh mohl ještě něco dělat. Takže tady já bych třeba šel až tady za ten knot, jo, ještě o kousíček níž, ta zóna je relativně úzká, tady by mi to tolik nevadilo a šel bych tady ještě o kousíček níž, dal bych to takhle za ten knot, ale kdybyste to dali sem po tu značku, tak víte, že se tam téměř jakoby dostanete, trh by vás udržel a tady byste měli krásný take profit. Pak máme i tady, ale tady nemáme změnu struktury a tady by vlastně byla platná pořád ta zóna. Tohle je to, o čem jsem mluvil, jo? To jsou ty nalepené dvě zóny na sobě, platná je tato, tady byste měli take profit. Tady už jsme v noci, takže tohleto mě nezajímá a není tady platné pravidlo 1.2. Pak máme tady. Tady vlastně tohleto by bylo zase pro nějaké, řeknu, ranní ptáčata, kde tady by to bylo vyplněno někde kolem 6:30 našeho času. Je tady změna struktury, obchodovat by se to dalo, vidíte zase na ten spread a tady by to byl profit, nicméně já jsem to neobchodoval, obchodoval jsem až tady je to vidět, kde zase úplně krásně pravidlo 1, změna struktury, tady byl retest, krásně stop loss nás udržel a tady jsme inkasovali relativně za nějaké 2-3 hodiny jsme inkasovali krásný take profit. Tak, jinak tady asi nic dalšího nebylo. Tady jdeme furt nahoru, tady máme 1, 2, 3, 4, takže nic. Tady máme 1, 2, 3 a točí se nám to dolů. Tady nemáme ale přeskládán semafor, takže nic. Tady máme levo, tohle jsme o půlnoci, takže to mě nezajímá. Pak tady máme jo. Tady máme změnu struktury. Tady, jo, vidíte, tady je to poměrně už jako velký prostor, takže tohle je v pohodě. Tady ale nemáme změnu struktury přes ten fraktálový bar. Pokud byste byli agresivnější, mohli jste to vzít, měli byste tady profit, já bych tohleto ale neobchodoval. Pak máme zde, a to je vlastně to samé, jo, takže tady já bych si nezaobchodoval. Někdo, kdo by byl hodně agresivní tady bral to přes ty knoty, tak by tady měl take profit. Pak máme zde, tady je to naprosto v pořádku, ale bez vyplnění. Tak, tady jsme utopení. Jo, tady jsme utopení tím barem, takže nic. Tady jsme levá. Tady vidíte, zase nás to tady trošičku ochrání, protože tady vlastně nemáme změnu struktury. Jo? Nedokázali uzavřít pod tou fraktálovou značkou, takže tady bych to neobchodoval a bylo by to dobře, protože si tady šáhli ještě kousíček výš. Tak jdeme do dalšího dne. Máme zde, ale bez změny té struktury. Jo, to máme až tady. Jo, tady už by se to ale teoreticky dalo, jo, prohlásit za změnu struktury. Nějaký milimetřík tady je. Dokázali uzavřít pod tou fraktálovou značkou, takže s trochou dobré vůle by se to dalo, ale vidíte, že tady jsme nebyli vyplněni, takže nás to vlastně vyřešilo za nás. Pak máme zde. Tohle je teda takový ošemetný obchod, kde máme změna struktury je tady přes ten bar, což já bych jako úplně nepovažoval za, protože jsem v tom spreadu, jo, takže tohleto bych já asi ani jako tady nechtěl moc obchodovat. Nicméně pokud byste to obchodovali, tak jak by to vycházelo tady, my jsme byli o tomhle, takže tady by to bylo aktivováno, tady bychom si šáhli, protože tohle šlo 100% první a pak to šlo teprve nahoru. Takže tady byste měli take profit. Je to taková nepřehledná situace, ale asi by se to s přimhouřeným okem dalo obchodovat. Tak, jdeme dál.
tady nemáme vlastně nic. Tady máme, zde máme FGčko, ale bez vyplnění a ještě teda je to ten agresivnější způsob, kdy to vůbec není přeskládáno, takže tady bych určitě nedoporučoval. Pak máme zde, ale bez změny struktury. Pak máme zde, ale tady jsme v noci. Tady bychom to už, ten příkaz 100% rušili, tady je půlnoc. Pak máme, tady máme 1, 2, 3, takže nic. Pak máme tady, ale tady máme požádán gap, takže nic. Máme zde, ale nemá, jo, tady je první retest před změnou struktury, takže nic. A pak vidíte ten obrovský výstřel nahoru. Jo, takže tady si moc nezaobchodujeme, ale mohli bychom vlastně zkusit tohle. Změna struktury tady není. Jo? Tady vidíte, že jsem tady na tou fraktálovou značkou a mám tady prostě přesně tu hranu, kde bych nechtěl obchodovat, je to i v noci, ale ono by to ku podivu asi i jako teoreticky vyšlo. Jo, vyšlo by to, ale tady jsou roztažený spready a je to v noci, tady nemá cenu vůbec tady v tom být. Tady je FGčko bez změny struktury a pak máme vlastně až tady nemáme nic platného, nic, tady jsme nad. OK. Jo, tady jsme nad, to mě nezajímá. Tady sice je to i asi se změnou struktury je, ale tohle je těsně před půlnocí. Tady to nemá cenu prostě tady vůbec o tom uvažovat. Tady není změna struktury a vidíte, že to zlobí. Tady máme požrán gap. A tady máme 1, 2, 3, takže nic. Tady máme, ale tady nemám, jo, tady nemáme tu změnu struktury. Tady bych to neobchodoval. Prostě, ale vidíte, hezky to vyšlo, ale prostě není to, je to bez nás. Tady máme požrán gap. 1, 2, 3, nic. Tady 1, 2 a požrán gap, takže nic. Tady je bordel. A tady máme ten obchod, který máme vlastně teď. Jo, takže to jsme si prošli i u SDPI. Těch párů máme X. Vidíte, že tam byly jak ztráty, tak tam byly hezký take profity. Celkově, když si to spočítáte, tak jste v pěkném plusu. A to byl prosinec. Jo? Měsíc, kde ta volatilita taková všelijaká, občas to prostě zlobí. Je potřeba se prostě na to naladit, ale vidíte, že i ten systém si i v těch svátečních dnech dokáže s tím v celku hravě poradit. Tak to jsme prošli poměrně hodně obchodů. Zeptám se, jsou k tomu ještě nějaké dotazy, nebo to bylo všechno jasné, jestli se mi to podařilo vám vysvětlit tak, jak já to teď obchoduju a jak to určitě uvidíte. A pak se dostaneme k tomu bonusu nebo překvapení, které k vám mám. Super. Tak, super. A ještě se vás zeptám, líbí se vám ten systém tak, jak je navržen, nebo máte s tím nějaký problém, něco byste tam chtěli měnit, nebo třeba i na něco jste sami přišli? Perfektní. Jo, tak budu rád, když to tady společně ještě potáhneme takhle i v tom roce 2026. Tak a teď k těm překvapením. Ty překvapení jsou takové 2, možná 3. Za prvé máte tam teda jedno, to vánoční překvapení už jsem vám tam zveřejnil, to znamená, můžete si stáhnout novou verzi Opmonu, která umí právě trošku ty čáry s tím spreadem, takže pokud by se vám to líbilo, tak jak já vlastně to obchoduju v rámci i těch spreadů, tak si to můžete vyzkoušet. Máme to jak pro MT4, tak pro MT5, tak to je jeden takový trošku vánoční dárek, který ale už jste dostali, jestli jste si tam teda toho všimli trošičku dříve. Druhý vánočním dárkem je, že opravdu teď chci a vytvořil jsem vám vlastně i, všimli jste si asi, že jsem malinko překopal
překopal i náš Discord, to znamená, je takový podle mě trošku přehlednější, doufám, že se vám to více líbí. Připravujeme ještě s Lukasem nějaké věci jakoby navíc, které by měly proběhnout vlastně od toho nového obchodního roku, ale ještě si to nechám pro sebe, abych nesliboval něco, co pak třeba bude malinko jinak, ale zatím vás trošku navnadím, že je to v přípravě. A připravil jsem tam jeden kanál, který tam je nazván, vteřinku, já si to tady rozlousknu. Je to právě Obchoduji, jo, nebo moje obchody 2026 a tam bych vám chtěl opravdu dávat obchody tak, jak já je obchoduju, to znamená tak, jak jste zvyklí tady v tom vlákně a jak jste možná byli zvyklí možná v tom i signal servisu, ale já bych strašně nerad, aby to někdo bral jako signal service, ale budu tam dávat ty obchody tak, jak já je si zadávám a můžete si to prostě vždycky zkontrolovat. To znamená, vrátíme se k tomuhle formátu, zkusíme to i třeba týdně vyhodnocovat, můžeme se i v rámci workshopu na ty obchody podívat společně a říct si, jestli byste si je taky brali, nebo jestli jste je brali a jestli to bylo všechno podle pravidel, nebo jestli to bylo třeba agresivnější a z jakého důvodu prostě si ty obchody rozebrat. Tak a teď k tomu bonusu. Jsem rád, že jste si na to udělali čas, že jste se na trading vlastně v rámci těch svátků nezanevřeli a pracujete na sobě a chtěl bych vás tím trošičku jakoby ohodnotit víc a chtěl bych vám nabídnout, že pokud byste měli zájem, tak si můžete se mnou domluvit 1 hodinu mentoringu, nebo respektive prostě 1 na 1, kde bychom třeba prošli vaše obchody, mohli bychom projít to, co vás třeba trápí, s čím zápasíte a tak dále a berte to ode mě jako bonus za to, že jste se zúčastnili toho webináře, že na sobě pracujete a chtěl bych vám pomoct vlastně jakoby nastartovat ten příští rok v nějaké super kondici, tak aby jsme udělali třeba i ty propůjčty, aby jsme hýbli i se svými profity na vlastních účtech a vyčistili i třeba nějaké pochybnosti, které máte, nebo jestli třeba s něčím bojujete, tak velmi rád vám s tím pomůžu a můžeme i probírat třeba i přímo konkrétní obchody, Funny V2 a tak dále. Takže pokud budete mít zájem, tak si se mnou domluvte hodinu a já se vám pokusím maximálně věnovat. Jo? To znamená, je to takový jakoby dárek ode mě. Normálně víte, že ten mentoring stojí 1500 na hodinu, takže tohle to dostáváte jako bonus tady k tomu workshopu a týká se to všech, kteří se tady toho online zúčastnili. Tak doufám, že vás to trošičku namotivuje k další práci a že se vám třeba ten trochu dárek jakoby ode mě líbí a budu rád, když ho třeba využijete a říkám, všichni se zase tím posuneme. Tak to je za mě dneska všechno. Já vám určitě moc děkuju za tuhletu účast. Doufám, že se vám dnešní workshop líbil. Jak jsem říkal, pokud se mi to podařilo nahrát, tak vám ho tam nahraju, abyste si to mohli zase třeba i oživit a procházet, ale důležité je, abyste si to hlavně prošli na svých obchodech, na svých grafech, dostali to do oka. Ten systém je opravdu velmi jednoduchý, ale vidíte, že funguje velmi, velmi dobře. Tak teď dám ještě malinko prostor, jestli máte ještě nějaké dotazy, pokud nejsou. Tak nikdo už asi nepíše, takže dotazy asi nejsou, super. Tak popřeju všem krásný ještě zbytek večera. Užijte si, pokud máte volno mezi svátky a mezi Silvestrem, tak si užijte toho volna. Příštím obchodním roce do toho zase pořádně šlápneme. Užijte si Silvestra a já tady budu i přes vlastně i tento týden, přestože jsem si naordinoval trošku volno, tak mě to nedalo a normálně obchoduju, takže tu podporu ode mě tady dostanete. Takže cokoliv budete potřebovat, tak pište a zkusíme to jako i svátky, nesvátky vyřešit. V každém případě vám chci
popřát mnoho úspěchů do nového roku, s kým se třeba ještě neuslyším do toho Silvestra, a užijte si to, odpočíňte si a ten příští rok si myslím, že pro spoustu z vás může být hodně, hodně zlomový. Takže ještě jednou děkuju a hezký zbytek večera.